Servis lidi, všichni vás vítám u dalšího stírání. Dneska si tady setřeme nějaký zbraně, protože jsem nechal všechny kartičky doma a dneska máme setkání, takže potřebuji nějaký další zbraně, takže se na to podíváme a doufejme, že tam bude něco, co se nám bude hodit k tomu loftovýmu rytíři, protože ho budu dneska hrát. Takže se na to velice rychle podíváme, potřebuji něco levného, protože zatím tam mám hrozně jakoby kartičky, které jsou na hrozně moc energie, jako většinou prostě trojky, a to prostě nechcem tam něco i trochu slabšího, ale zároveň prostě levného, aby jsme mohli jít tak točit prostě celou dobu a nevyčerpali si všechnou energii. Tady to vypadá docela zajímavě, jako by je to za dvě, což jako to jsem nechtěl, chtěl jsem něco za jednu energii, ale každopádně to má. Má to kombo, což je dobrý pro toho navťáka, dvě dokonce, nějakou energii, to jako není úplně potřeba, ale hodí se. A je tam hlavně univerzální útok a obyčejný útok, což je v pohodě, a dva zelený štíty, takže vlastně tady není úplně nic, co by člověk nechtěl, a není tady nic červeného, takže docela v pohodě. Takže uvidím ještě, jak to dneska dopadne. Tak, půjdeme si ještě na druhou zbraní, jelikož prostě ty zbraně teďka potřebuju, tu postavu mám vymyšlenou, co budu hrát. Tak, tady máme něco za jednu energii, tak to možná bude v pohodě. Je to hůlka, že to bude moc používat v pohodě. No je dobrý, že on může používat veskrze všechno, kromě luku, takže... Takže tady je docela široká paleta toho, co může zvolit. Ale tohle bude možná zbytečně slabý, no podíváme se. Útok za jedna, to není úplně fajn. 4 energie, jo, tak to když se vytočí, je to asi docela dobrý, ale jsou oranžový. Tak, jedna energie, jeden červený útok, no tady to nebude úplně dobrá kartička. Dvě energie. No, takže vlastně jenom dva útoky, které jsou za jedna. A jinak energie, které nic moc vám nedají, většinou vám jenom vrátí tu tučku a co tady chcete vytočit. Takže nic moc, no. Koukneme se ještě na jednu kartu, jelikož opravdu potřebuju dneska něco mít. Tak doufejme, že to bude lepší. Zase za jednu energii, jednohvězdičková karta, voda, je to hůlka zase. Tyjo, to mám samý hůlka. Ne, není to hůlka, je to sekera, ale to nám nevadí, protože ji stejně může používat. Ale zase se bojím, že to nebude úplně dobrý. Je tady štít, který je celku k ničemu, ten má jenom jedničku. Trojkovej ten je lepší, je to zelený, což je fajn. Energie za jedna. A štít, to je zase hrozně obraná zbraň, a to taky teďka úplně. Jako určitě se hodí, protože tam mám nějaký komba, který nechce, aby nikdo zničil, tak se zachrání tím štítem, ale jinak nic moc, no zase. Jo, štíty 2, 3, 1, jsou zelený, takže jako to je dobrý. A jinak dvojkový útok, jedničkový, taky to není úplně karta, kterou budeme potřebovat. No. Takže nevím, jak to dopadne, protože na dnešek tady mám. Zatím je tu hůlku, která jako není úplně dobrá, ale vlastně lepší jsem zatím nenašel. Tady tu, to je trojhvězdičková, je docela jako silná, má docela pořádný komba, takže ta je dobrá. A hlavně, no ale mají malý durability, no to je jedno. Pak tohle, kvůli trvalým útokům. Pak tady mám ještě, když tak, taky má to zelený trvalý útoky, což je fajn, a ještě tady nějaký jiný, a má hlavně trvalý útok za 4, což je fajn. A je tam hodně zelený, takže se teda podle mě docela dobře vytočit. A pak tady mám tenhle super meč, ten má, že za 6 útok, to což je super, dokonce tam léčení, univerzální útoky, jako není tam nic, co bych nechtěl vytočit, takže dobrá, akorát teda stojí 3 energie. A tady mám teda toho hrdinu, takže uvidíme. Tohle bylo pro mě všechno, já ještě setřu možná něco dalšího, protože tady nemám úplně dobrý karty zatím, takže se mějte a servis.